Část kosterních nálezů, které jsou v antropologickém depozitáři, patří i keltskému obyvatelstvu, které na našem území žilo. Jak asi Kelti vypadali? Byli to muži vysocí cca asi 169 cm, ženy asi 158 cm, pochopitelně v průměru. Byli muži robustní postavy, eventuálně středně robustní až robustní, ženy většinou gracilní. Keltové se pravděpodobně dožívali nižšího věku než současné evropské obyvatelstvo. U mužů to bylo od 35 let do 50. Ženy umíraly mladší, tedy mezi 30. a 40. rokem. Na pohřebištích se většinou nachází více mužských koster, což není způsobeno nerovnoměrným složením společnosti, jako například v současné Číně, ale tím, že ženská kostra se kvůli odlišné mineralizaci rozkládá rychleji. Užitečné informace dovedou antropologové zjistit i ze stavu chrupu. Je docela zajímavý fakt, že jestliže sledujeme kazivost zubů vzhledem k naší současné populaci, u které málo kdy nalezneme člověka, který by neměl nějaký zubní kaz, tak u Keltů to bylo cirka asi 50%, pouze 50%, lidí, kteří měli tedy ten zubní kaz. Je to pravděpodobně způsobeno tím, že tenkrát ještě nebyl vynalezen rafinovaný cukr. Zubaři sice Keltové nenavštěvovali, ale dovedli ošetřovat fraktury a dokonce někdy prováděli i úspěšné trepanace lebky. Keltové, podobně jako i další, už i předchozí populace, měli pochopitelně spoustu medicínských znalostí, které používali. Dokazují to zhojené rány, které se zhojily velmi dobrým způsobem a byly to takové rány, u kterých bychom nepředpokládali, že tak primitivní populace může vůbec něco takového vyléčit. Jsou to například zranění hlavy, které považujeme v podstatě za fatální, ale ti lidé to přežili.